Báseň Havran od Edgara Allana Poea je jedno z málo literárních děl, o něm se ve skriptech a různých učebnicích literatury můžete dozvědět, jak vznikalo. Neboť proces, kterým prošla tato báseň, než Poe dospěl do toho konečného tvaru, je velice zajímavá a byla inspirativní pro mnohé další autory. Naštěstí popsal způsob, kterým báseň tvořil ve spise Filozofie básnické skladby. A ta metoda byla silně racionalistická, to znamená, nevycházel z nějaké náhodné inspirace. Postupně rozvíjel, přemýšlel o rozsahu, jakým dojmem by měla působit ta báseň, jaký bude refrém, pak námět, kde se bude básně odehrávat, v jakém čase a tak dále, až tedy dospěl k básni, která se hned po svém vydání stala velice úspěšnou. A já bych teď se pokusil způsob, kterým prošel Poe při tvoření této básně, tak bych chtěl zrekapitulovat a myslím si, že to je úplně nejvhodnější způsob, jak se s básní Havran seznámit a jak si o ní dozvědět úplně co nejvíc. Poe začal rozsahem. Podle něho určitě by měla být tak dlouhá, aby se dala přečíst na jedno posezení. A to by mělo platit o všech básních, protože pokud se to musí nějak rozdělit, pokud si přečtu část a část až třeba za den, tak do toho mě proniknou ty negativní každodenní zkušenosti a ten dojem z básně nebude jednotný a nebude tak silný. Takže to, že třeba se to, že nepřečteme najednou, se dá jako nějak překousnout u prózy, ale rozhodně ne u poezie. Takže rozsah by měl být krátký, aby se dal přečíst najednou, ale zase neúplně krátký, aby tam mohl tedy vyjádřit to, co chce. Čili došel k délce 100 veršů. No, nakonec jich bylo 108, ale přibližně to tedy dodržel. No, dále, my jsme mluvili, už jsme zmínili ten dojem, že by měl být jednotný, ale teď jde o typ toho dojmu, kterým by měla působit ta báseň, takže dojem a existují různé druhy dojmu. Existuje krása, ale to není určitě jediný dojem, dále může být dalším dojmem může být podle Poea pravda a třetím je vášeň. A za krásu považuje čisté povznesení duše, krása souvisí s duší, zatímco pravda souvisí s rozumem, je to vlastně ukojení rozumu. A vášeň je zase vzrušení srdce. Podle Poea pravda vyžaduje přesnost a vášeň vyžaduje zase prostornost, čili se pro krátké žánry, jakým má být tato báseň, se prostě nehodí. Pravdu a vášeň je vhodné zakomponovat především do prózy, ale báseň by měla působit především krásou, protože právě v poezii lze dosáhnout nejrychleji. Takže krása je dojem, kterým by měla báseň působit. Další oblastí, kterou se Poe zabýval, byl tón básně. A tón by měl být určitě smutek, aby ta krása vynikla co nejvíce. Z vlastní zkušenosti právě tvrdil, že smutek, no, v kontrastu třeba se smutkem můžeme říct tak, ta krása vynikne rozhodně nejvíc. A když se tak podíval na efekty, které využívali různí básníci před ním, tak si samozřejmě nemohl nevšimnout, že nejčastějším využeným efektem byl refrén. Takže rozhodně chtěl zakomponovat do své básně i refrén. A teď se zabýval tím, proč je refrén tak oblíbený.
proč vyvolává nebo čím to je, že vyvolává umělecký účinek, je to jeho jednotvárností. A která obvykle ale nebývá pouze ve zvuku, ale i ta myšlenka je vlastně pořád stejná. Zatímco Poe chtěl, aby to, jak ten refrén zní, byl pořád stejný, ale myšlenka se bude měnit. A to dosáhne tím, že refrén bude užíván v nových situacích a proto vyvolá nový účinek. No, a aby šel takhle snadno obměňovat, aby šel používat v různých situacích, tak refrén musí být krátký. Krátký. A čím kratší, tím lepší, takže došel nakonec, že úplně nejvhodnější bude, když bude mít jenom jedno slovo. Refrén by měl být na konci každé strofy a měl by působit nějak mocně, měl by být zvučný, proto na konci musí být taková slabika, aby se dala dobře prodloužit. A zároveň musí zvolené slovo odpovídat tónu, o kterém jsme mluvili, smutný tón. A z toho mu jako vítěz vyšlo slovo nevermore. Nevermore. Obvykle překládáno jako už nikdy víc nebo víc už ne. A teď narazil na takový problém, že kdyby člověk pořád opakoval slovo nevermore, nikdy víc, tak by to znělo divně. Takže by to měl říkat někdo jiný. A nějaký tedy tvor, ale který je schopný řeči, ale přitom není tak jako rozumově založený jako člověk, nějaké zvíře, tak první, co vás napadne, je papoušek, ten může říkat slova. No ale ten se zas moc nehodí pro ten smutný tón, to je takový směšný tvor papoušek, takže nakonec došel na krkavce. Krkavec by měl být tím, kdo bude daný refrén tedy opakovat. Krkavec. No, v překladech do češtiny nebývá krkavec anglicky raven, překládán doslova jako krkavec, ale jako havran. A je to asi dáno nějakou českou, že pro českou symboliku se asi prostě hodí nějak víc havran, že už je nějak zakořeněný v těch lidech spíš pro daný účel než krkavec, nevím. Tak. A teď přešel Pou k námětu. Námět. Námět, aby byl dostatečně. Nebo snažil se najít takový námět, který by byl co nejsmutnější. Když už tam má být smutek, tak co nejsmutnější. No a co je nejsmutnější věcí? Smrt. Nejsmutnější je smrt. No. A teď chtěl, aby smrt vynikla co nejvíce. A to podle něho nastane, když je těsně spjatá s krásou. Proto to není tak. Ledajaká smrt, je to smrt krásné ženy. Smrt krásné ženy, to je tedy námětem Havrana. Smrt krásné ženy. No a kdo jiný by mohl být vypravěčem takovéhoto příběhu než truchlící milenec? Takže vypravěč bude truchlící milenec. Tak. No. A teď jde o to, jak ale spojit tady takové, máme vlastně dvě části, které spolu nějak zvlášť jako nesouvisí. Máme tady nějakého krkavce nebo havrana, který opakuje Nevermore. Takže krkavec opakující Nevermore. No a pak je tady nějaký truchlící milenec, který se nějak vzpomíná na svoji dívku, která zemřela. No ale jak tyto dvě části spojit? Poua napadlo, že Nevermore by mohla být odpověď na milencovi dotazy. A tady docela snadno totiž by šlo aplikovat ta obměna významu, protože milenec se bude ptát na různé věci, takže podle toho, na co se zeptá, tak ta odpověď nikdy víc bude mít různý význam. A první otázka bude nějaká všední, úplně všední, ale každá další už bude míň a míň všední a bude se týkat jeho milé. A milenec se na to bude ptát, přestože zná samozřejmě odpověď. Ví, že Havran prostě umí jenom jedno slovo a vždycky mu odpoví to stejné. A teďka otázka je, proč se vlastně ptá.
podle Poua je to prostě nějaká lidská zvláštní touha po sebetrýznění a na konci, jako odpověď na závěrečnou otázku, ta by měla vyvolat co největší možné zoufalství. A tady právě Pou začal psát. Napsal tedy strofu, která by se měla vyskytovat na konci. Já ji tady mám. Ona tady úplně na konci není, je to třetí strofa od konce. A zní takto. Proroku dím, mene tekel, ať si pták, anebo z pekel. Při nebi, jež nad námi je, při bohu, jenž leká mne. Rci té duši, jež žaltají, zdali aspoň jednou v ráji. Tu již svatí nazývají Lenora, kdy přivine. Jasnou dívku Lenoru, kdy v náručí své přivine. Havrandí už víckrát ne. No. Takže. Milenec se tedy ptá, zda uviní ještě svou milou Lenoru, alespoň v ráji a dozví se, že už víc ne. A tím, že napsal tuto strofu, napsal jako první, když se vyskytuje skoro na konci, tak teďka už mohl odhadnout u těch předchozích otázek, aby docházelo k postupnému stupňování, aby tam nebyly skoky, aby se gradovala ta vážnost milencových otázek. A když už tady máme tu strofu, tak se podíváme i na teorie z hlediska rytmu, verše, rýmu a tak, protože i tím se právě v tomto momentu, kdy napsal první sloku, tak se zabýval i Poe. Takže metrum. Vy asi víte, že existuje nějaký trochej, jamb, daktyl a tak dále. Poe použil trochej. To znamená, to bych mohl napsat možná, použil trochej. Trochejské metrum. A to je rytmus sestupný. Sestupný. Co to znamená? Máme trochy je takové metrum, kde je napřed doba těžká a pak doba lehká. V češtině většinou přízvučná slabika, nepřízvučná slabika. Tady bude třeba v češtině to tak trochy pro češtinu je trochy takový příznačný, protože přízvuk je na první slabice, čili proroku. Tady bude těžká doba, tady bude lehká doba a tak dále. A rytmus je sestupný právě protože napřed třeba přízvučná, pak nepřízvučná, nebo například dlouhá slabika, krátká slabika, takže rytmus sestupný. Sestupný rytmus. No. Podle mě ale daleko zajímavějším aspektem je rým. A rým, co se týče rýmu, tak tady nenajdeme žádný z takových těch klasických, jako je združený, střídavý a tak, protože Poe dost hleděl na to, aby z hlediska tady těchto věcí byla velká původnost. On samozřejmě, tady máme jenom pár druhů verše, takže a rytmus sestupný a vzestupný, takže to jako nemůže být každá báseň jiná, ale rým by podle něj se měl být originální. Takže zkusme tady najít, jaké schéma se skrývá. To je jedna strofa, v ostatních strofách je to stejné. Takže, když tady se podíváme na konec, tady máme nějaké slovo pekel a s tím se to rýmuje. Mne, ráj, přivine, ne. S ničím z toho se to nerýmuje. Takže když tady dáme A, tak žádné další A už bychom tady nenašli. Ale chyták je trochu v tom, že se nesmíte dívat jen na konce veršu. Už v půlce prvního verše naleznete slovo tekel. A tekel a pekel se rozhodně rýmuje. Čili tady je rým v rámci jednoho verše. A máme první verš. A teď se podíváme na další verše. Při nebi, jenž nad námi je, při bohu, jenž leká mne. Takže máme tady na konci nějaké slovo mne, které když se podíváte trochu dál, tak uvidíte, že najdeme slova, které s ním rýmují, třeba tady přivine a už víckrát ne. Takže pokud si označím jako B, tak druhý verš se bude rýmovat se čtvrtým, pátým a šestým. No, takže a zatím jsme nevyužili ještě třetí verš, takže se podíváme, co máme ve třetím verši.
Tady máme slovo ráji. A zase, když se máme do půlky verše, tak tady máte tají. Tají, ráji. A v dalším řádku, tuj svatí nazývají. Tají, ráji, nazývají. Tyto tři slova se rýmují. Takže když doplníme to schéma, tak tady máme nějaké C a C. A ještě ve čtvrtém máme zase v půlce verše C. Čili to schéma opravdu není nějaké běžné. Máme AA, B, C, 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 B, B, B. Takže docela, myslím, zajímavé a určitě nezvyklé. No. Dále. Kde se příběh odehrává? No, on potřeboval, aby se někde setkal Havran a onen milenec, takže by nás mohl napadnout třeba les. Ale vzhledem k tomu, že se jedná o krátkizovaný příběh, tak by se podle Poea mělo jednat také o vymezený prostor. Takže ne les, ale nejlépe pokoj. Pokoj, který bude ohraničovat daný příběh stejně jako rám, vymezuje obraz. A v souladu s principem krásy, o kterém jsme mluvili na začátku, jakým dojmem má působit báseň, tak pokoj bude skvostně zařízen. Já ten pokoj zkusím trochu nakreslit, protože pak do něj zakomponujeme celý příběh. Tak, máme nějaký obyčejný pokoj. To bude zadní stěna. Asi trochu. Ať máme místo. Tak. Takže. Máme pokoj, kde se odehrává. No. A řekněme nějak takto. Tady je takový. Jenom máme část toho, vidíme část pokoje, bezva. A jak se dostane Havran do pokoje? No tak, to nás asi napadne oknem. Oknem se dostane do pokoje. No, ale ona, proč se vůbec snaží dostat do pokoje, je taky otázka. Je to proto, protože venku zuří bouře a Havran se tedy snaží dostat do teplé místnosti, tady se ještě svítí, přestože je půlnoc a klepe křídly na okno a milenec si to splete s klepáním na dveře. To se odehraje úplně na začátku básně a zvyšuje to napětí, protože v první strof, nebo na začátku se tady půjde podívat na jestli někdo klepal na dveře a zjistí, že ne, tak si myslí, přemýšlel o tom, jestli to nebyl duch právě jeho milenky, mrtvé, což i čtenáře tak nějak dostává do té problematiky. A když jsem zmínila, že byla bouřlivá noc, tak s tím souvisí i ten čas, odehrává se to, myslím, v lednu a bouřlivá noc kontrastuje s tichem a nebo s klidnou atmosférou pokoje. Takže kontrast, taky velice důležitý. No. A teď už můžeme, myslím, docela v pohodě zkonstruovat příběh. Takže nějaký Havran, který umí říkat jedno sousloví, nikdy víc, uletěl majiteli, za prudké bouře se tedy domáhal v puštění okna, kde se ještě svítilo. A proč se tam ještě svítilo? Byl tam jakýsi badatel, on je náš milenec, u stolu. Tak, pokusím se nakreslit nějaký stůl. Tady je stůl. A onen badatel, jak se dovídáme na začátku, četl knihu. Nějakou knihu. Vědy prastaré a záslužné, možná si vybavujete. Takže četl nějakou knihu. Tak. Ale moc se na to nedokázal soustředit, protože do mysli mu neustále pronikaly myšlenky na jeho milou. No. Ovšem, to by ještě nebyl takový problém. Problém byl v tom, že jeho milá byla mrtvá. Takže samozřejmě silně negativní pocity, nebo smutek, obrovský smutek, tak bych to řekl. No. Když uslyší to klepání, napřed se jde podívat k dveřím, pak tedy otevře okno a vletí Havran. Kde se Havran usadí? Na soše Pallas Athény.
někde na nějaké skříni, protože on samozřejmě snaží, on nechce být v dosahu člověka, který mu mohl něco udělat, takže se usadí na nějakém vysokém místě na skříni, takže tady do rohu nakreslíme skříň. No, tak. Je mi jasné, co si myslíte o umělecké kvalitě tohoto obrázku. Takže tady je nějaká socha Palác Athény. A na ní se Havran usadí. Nebudu jsem řekl si černou barvu, to byste ho moc neviděli. Takže tady máte Havrana. A ten se usadí na soše Palác Athény. No. A onen badatel se ho jen tak žertem zeptá, že ono totiž ho to docela zaujme, že on se snaží chovat tak strašně vznešeně ten Havran, tak se ho žertem zeptá na jméno a Havran mu samozřejmě odpoví to jediné, co umí, odpoví mu nikdy víc. Nikdy víc. A to nějak budí ohlas v zarmouceném smrti tohoto badatele a začne se ptát na další věci, které už souvisí, nebo postupně začnou souviset s jeho milou mrtvou Lenorou. I když je mu jasné, že mu Havran nerozumí a ví, že mu odpoví nikdy víc. Nikdy víc. Je to jakási forma prostě sebetrýznění. Dobrovolná. No. A takhle to postupně se tedy vystupňuje k té závěrečné otázce. Jestli ještě uvidí někdy v ráji. A odpovědění samozřejmě zase nikdy víc. No. A to je příběh, na kterém není nic zvláštního, prostě Havran letěl do místnosti a je to konec části. A už jsme tedy vyplýtvali 100 veršů, původní pouzávěr. A právě tady se dovídáme, proč jich je nakonec 108. Důležitý není jen takovýto příběh obyčejný, nutné proto, aby báseň zapůsobila, je hlubší smysl. Proto Pou dopsal další dvě strofy, a ty tady mám o něco níž připravené, takže si ukážeme. Tak. A já je přečtu. To řek jistě na znamení, že se chystáš k rozloučení. Táhni zpátky do bouře a do podsvětí, satane. Nenech mi tu starý lháři ani pírka na polštáři. Neruš pokoj mého stáří, opušť sochu, Havrane. Vyndej zobák z mého srdce, opušť sochu, Havrane. Havrantí už víckrát ne. Pak se klidně uvelebí, stále sedí, jako ďábel na bělosných ňadrech Palác Athény. Oči v snění přimouřeny, na pozadí bílé stěny, lampa vrhá beze změny jeho stíny, jímž uhrane, a má duše z toho stínu, jímž mě navždy uhrane, neschopí se, víckrát ne. Takže, tady vidíte metaforický obrat, prý vůbec první metaforický obrat v celé básni, kde se snaží poudat najevo tu náznakovost celé básně. Takže tady máme vyndej zobák z mého srdce, opust sochu, Havrane. A tady už čtenář začíná cítit, že Havran byl po celou dobu jenom jakýmsi symbolem, ale až v posledním verši, nevzchopí se, víckrát ne, a chtěl bych to škrtnout, to ne, víckrát ne. V posledním verši teprve tady je úplně jasné, že Havran je symbolem truchlivé a neustále vzpomínky. Havran je ona vzpomínka, smutná vzpomínka na mrtvou Lenoru. Takže když bychom se podívali ještě na náš obrázek, pokud to tak můžeme nazvat, to, co původně jsme tady nakreslili, že vzpomíná tu Lenoru, Havran není nic jiného. Je to jenom rozšíření a symbol pro onu truchlivou vzpomínku. Havran. A to je podstatné, co si na dané básni uvědomit. Tak, závěrem bych chtěl říci, že právě tady ten způsob, kterým Havran, přísně racionalistický způsob, kterým Havran vznikl, inspiroval mnohé další autory. Je určitě dobře, že Poe tento způsob popsal,
A pokud tady si opravdu důkladně promyslíte, jak vás tato báseň vznikala, tak o ní víte vše. A jediný obrázek, i když škaredě nakreslený, si myslím, stačí, abyste věděli, co se tedy o čem ta báseň vůbec je. To je